Co má Vladimir Putin v hlavě? Celý svět si klade otázku, co má Putin v hlavě. Většinu času vykazuje uzavřenou, téměř mrtvou tvář. Snaží se působit neutrálně, bez vypjatých emocí, chladný, strohý, neochvějný vůdce. Na povrchu působí, jako by hrál poker plný lží. Používá rétoriku poskládanou z polopravd, láká svůj lid tím, že znovu probouzí útržky minulosti, oživuje staré stíny v kolektivním podvědomí, aby lépe sjednotil své příznivce. A tak čekáme. Doufáme, že jeho systém se vyčerpá sám, že národ jednou procitne, že mu dojde manipulace, kterou podstupuje. Ale nic takového se nestává. V hloubi duše však Putin nehraje poker. Hraje mnohem starší hru, zakořeněnou v ruské kultuře, šachy. Tichounce posouvá své figury, připravuje tahy systematicky, trpělivě buduje strategii dobytí, dominance, absolutní moci. Až do osudového okamžiku, kdy pronese šachmat. Dnes, kdy se jeho plán naplňuje přesně podle očekávání a cíl se blíží, začíná Putin tiše se usmívat. Začíná mluvit ke svému lidu, dává jim okamžiky ironie. Nyní se nahlas směje bezvýznamnosti západních lídrů, které považuje za děti hrající si na školním hřišti. Posmívá se jejich naivitě. Dnes má Putin před sebou jen jeden úkol. Den co den zalévat ukrajinský prostor drony a raketami. Cílit úmyslně na civilní obyvatele, aby je donutil vyjít do ulic a požadovat po svých vůdcích přijetí bezpodmínečné kapitulace a opuštění okupovaných území. Co sleduje Rusko? Neporazitelnost. Proč Putin osobně svěřil dobytí solných dolů v Soledaru svému příteli Prigožinovi a Wagnerovým žoldnéřům, kteří brali své vojáky z ruských věznic? Proč tuto operaci nesvěřil pravidelné armádě? Odpověď je jednoduchá. Protože skutečným účelem této války je něco nevyřčeného. Stejně jako v Středoafrické republice jde o zlato a diamanty. Je-li cíle hanebného druhu, nelze ho oficiálně připustit. Přenechá se ho žoldákům, kteří mohou být obětováni po splnění mise. Dobytí dolů v Soledaru nebyla náhoda. Byl to klíčový strategický záměr, který nelze ospravedlnit jednoduchou antinacistickou rétorikou, jakou prezentují ruskému lidu. Celou armádu můžete přesvědčit, že bojuje proti nacismu ve městech a na polích, ale ne, že obsazuje podzemní chodby kvůli budoucí válce. Rusko nemohlo tento čin prezentovat jako osvobození rusky mluvících. Tento narrativ už nefunguje. Pravda je, že tyto doly umožňují vybudovat podzemní vojenskou infrastrukturu, neviditelnou a imunní, strategickou výhodu obrovských rozměrů. Není náhodou, že byl anektován Krym, následně spojen nejdříve silničním, později železničním mostem k Rusku. Oficiálně to mělo být sjednocení a obnova. Ve skutečnosti šlo o uzavření přístupu k Azovskému moři a privatizaci strategického moře. V dnešním světě pod neustálým dohledem satelitů, radarů, signálů Putin pochopil zásadní věc. Válečné střety budoucnosti nebudou zemětřesením zbraní, ale neviditelností infrastruktury. V tomto smyslu dolů v Soledaru a Azovské moře jsou dva pilíře futuristického vojenského projektu. Tyto stavby nebudou vidět, nic nebude odhaleno. Jenom pár náklaďáků vstoupí tiše, ale jejich obsah unikne všem dohledům. Pod Azovským mořem, jeho hloubka nepřesahuje 14 metrů, budou skryty objekty chráněné před jakýmkoliv leteckým útokem, ani radar je neodhalí. Podvodní laboratoř mimo jakýkoliv dosah. Oblast vývoje nových zbraní, chráněná před světem. Pokud umožníme Rusku instalovat takovéto zařízení, svět nestratí jen válku, ztratí strategickou rovnováhu. Mariupol se stane vojensko-průmyslovým komplexem, maskovaným jako městská rekonstrukce. Železárny a nerostné bohatství regionu diskrétně podpoří novou válečnou výrobu. A atomový reaktor v Záporoží, nezasažitelný pod záminkou civilního provozu, bude dodávat energii. A bude pozdě. Svět bude pátrat, analyzovat, ale marně. Na hladině nebudou vidět známky, nic nebude detekováno. Rusko získá tajnou moc, kterou nikdo nezastaví. Celý svět musí tomuto porozumět. Co Rusko hledá, nejsou vesnice ani orná půda, ale geopolitické pozice, podzemní sítě, ovládané moře, odrazové body pro budoucí válku. Systematické bombardování civilistů má jediný cíl – zrušit ukrajinskou vůli, vyprovokovat kapitulaci únavou a přivlastnit si vše levně. Rusko již získalo to, co potřebovalo. Klíčové uzly pro budoucí hegemonii. Čeká jen na konec konfliktu, aby program mohl spustit. Pokud svět nezasáhne teď, daruje Rusku nástroje ke strategické neporazitelnosti. Nejde o dobytí, nejde o frontu, jde o infrastrukturu.
Rusko ví, že rakety na kamionech jsou jen symbolem pro slavnosti. Ví, že viditelné stavby jsou neustále sledovány. Ví, že vše hlášené IAEA je monitorováno. Ale jeho cílem je něco, co nikdo nevidí. Nezapomeňte na ruská prohlášení na začátku války. Gigantické jaderné ponorky schopné vyvolat vlny tsunami smést Anglii. Tyto fantazie odráží skutečnou strategii. Jejich zbraní bude neviditelnost. A chodby v Soledaru již hotové, jsou připravené k použití. Putin má pod kontrolou území s veškerými zdroji, surovinami, energií, strategickou hloubkou, podzemními tunely a uzavřeným mořem. Tu vybuduje tajné zbraně, bez povšimnutí světa. Svět se dívá jinam. Usmívá se, váhá, ale nevidí. Volám na politiky, které jsme si zvolili na měsíce nebo roky. Překročte krátkozrakost svých mandátů a uvědomte si, že autoritáři myslí na 30 až 40 let dopředu. Mají plán, mají vizi. A my? Díváme se jinam. Je čas otevřít oči. Položit skutečné otázky, opustit prázdné politické divadlo, pochopit skutečný svět, který se odehrává těsně pod námi ve stínech. Neříkejte, nevěděl jsem. Podívejte se na Gazu, na Irán. A nyní se podívejte na Soledar, na Azovské moře. Na cílové oblasti, doly, přístavy, ocel, energie. Je to tam. Rusko je připraveno ztratit vše, aby získalo vše. A to, co je připraveno obětovat, nás musí přimět k pochopení, co chce dosáhnout. Investuje nyní do své neporazitelnosti zítřka. Dnešní zdrženlivost je zítřejší poddanství. Ano, zítra mohou USA stále shodit bomby na Azovské moře, ale nebudou vědět, kam zasáhnout. Ani jaderná zbraň nic nezmění. Jen velké plus plav plus. Voda pohltí všechno. Žádný strategický efekt. Tak co uděláte? Bude hledat ponorku, tunel, velitelství? Nic neuvidíte. Lidstvo bude na kolenou. Nikdy nezapomínejte, během studené války Ukrajina hostila jaderné střely zaměřené na Evropu. Její poloha umožňovala zničit vše v okruhu 2000 kilometrů. Ukrajina byla uprostřed hry. Ještě máme šanci zasáhnout. Není čas posílat Ukrajině staré pušky ze skladu. Musíme tento projekt zastavit. Teď. Nesmíme dovolit Rusku ponechat si připojená území bez jejich skutečného dobytí. Samotná anexe dokazuje, že tato místa potřebuje zajistit pro svůj program. Navrhuji, aby Ukrajina okamžitě překreslila své hranice. Vymazala zastaralá uspořádání. Ponížila ruskou anexi absurditou, přejmenováním svých regionů na názvy jako Francie, Norsko, Španělsko, Itálie. Proč ne? Pokud bude Rusko pokračovat ve válce o území, která již neexistují administrativně, uvaří se ve vlastní absurdnosti, stane se nelegitimní, směšné a strategicky bezbrané. A pak udeřit. Zničit všechny přístupy do dolů v Soledaru, zbourat Kerčský most kus po kusu, znovu otevřít Azovské moře světu, protože nikdo by neměl mít právo privatizovat vnitřní moře. Co se týče Krymu, pokud nebude demilitarizován, aspoň se vyhneme nejhorším následkům. A nakonec sledovat Mariupol. Jeho civilní rekonstrukce může maskovat tichou militarizaci. To, co se tu odehrává, překračuje Ukrajinu. Nejde o regionální válku, je to strategický zlom. Tichý, podzemní, metodický. Nejde o hranice, jde o budoucnost. A ta, pokud ji budeme ignorovat, nás zničí potichu. Není čas žádat Ukrajinu, aby bojovala sama s improvizovanými prostředky. Není čas usilovat o zdánlivé vyrovnávání sil. Jde o pochopení, že moderní válka se již nehlásí fanfárami, staví se v zemi, kopá v hloubce, buduje mimo dohled. Svobodný svět, pokud si toto jméno stále zaslouží, si nemůže dovolit obracet zrak. Ještě není pozdě, ano, ale tento čas se nevrátí. Každý měsíc, každý den, který uplyne v lhostejnosti, dává nevratnou výhodu těm, kdo zvolili válku jako podzemní šachovou partii. Město lze znovu vybudovat, ale svobodu, když jednou zmizí, už ne.